Balíme objednávku plnou novinek pro Míšánka a Jasmínku. Po vyplnění biosenem přidáváme bylinkovou kytičku v ochranné krabičce, míček z timotejského sena na okus, taky travní míček, sušené listy vrby, kousky kopřivy, listy echinacei se stonky, biokvět měsíčku, sušené listy hrušně a loupaná dýňová semínka. Paničce zasíláme slevu na další nákup a perníček. Zdravíme králíčky a děkujeme za objednávku.